Dej. Já to udělám oklikou, víš? Já myslel, že to projede. No já taky, já jel vám upíchat inzulin, víš? Jo, takhle. Jsem měl chtěl i pěšky, tak jsem to musel obejít ok...
Byla ta spodní, víte, ta čistší. Jo. Tady byly chaty. Tamhle byla chata, tam je zákaz odpadů a no. Tam je ne, ta bouda, hele. Most. Potom, no tam most, jo, ale dolů to máš pak nízký.
To zase Stihnu.
zastavit. Наполовину.